Nový školní rok 2022 a 2023 zahájili v Dolních Bojanovicích netradičně, a to hned dvojí výjimkou. Ta první výjimka byla ta, že nezahajují školní rok tak jako ostatní v 8 hodin ráno, ale o 9:30. To z toho důvodu, že tato obec je velmi duchovně založena a vedou k tomu i děti, proto před zahájením povinné školní docházky byla mše svatá. Ta druhá výjimka je, že hlavní vstup do budovy byl kvůli opravě povrchu zamčen a žáci se s rodiči a učiteli sešli na nádvoří školy. My jsme ji zahájili společným zahájením slavnostním, kde přišli všichni naši žáci a zaměstnanci, kde jsem je přivítal a měla úvodní slovo i paní starostka. Kolik nových žáků jste přivítali, kolik prvňáčků bylo? My letos máme jenom jednu první třídu a máme krásný počet 20 prvňáčků. Čtvrťákům a páťákům jsme zrenovovali předokenní parapety a největší investicí byla investice před školou, kde máme nový povrch, včetně schodiště a chodníku. Zavádíme nový předmět, jmenuje se informatika a s tím souvisí i další nákupy učebních pomůcek, jako například tabletů nebo robotických stavebnic. Děti se mohou těšit i na různé výlety, je to tak nebo ne? Určitě, my všichni doufáme, že tento školní rok už bude bez omezení a normální, takže máme naplánováno spoustu akcí a projektů. Do lavic usedlo letos 20 prvňáčků. Ty krásně přivítali humornou scénkou a společnou písničkou Ivánku náš. Zemi, na nic nedbáš, na nic nedbáš. Ivánku, vy se dobře spí. Děti, až řeknu teď, zakřičíme. Ivánku, vstávej. A nahlas, pořádně, jo? Tak, teď. Ivánku, vstávej! Co mě budíte, kdo tady tak křičí, co se... Ivánku, jsi ve škole. Ve škole se nesmínká, že ne? To je kolik kamarádů nových, já tady ještě... No, já jsem zaspal. A jak to vypadáš? Jsi aspoň učesaný. Co budeš dělat vlastně vůbec ve škole? Ještě nevím. Super. A tady holčička. A co ty budeš dělat ve škole? Co je tady takovým tvým úkolem? Že budu psát a učit se. A ty budeš dělat co ve škole? Já se budu učit abecedu a matiku. Na co se těšila nejvíc? Na to, až poznáme paní učitelku. Co říkáš na tvoji paní učitelku, líbí se ti? Jo. Děti přivítala i starostka Eva Reichmanová, která zavítala i mezi deváťáky. Těm zároveň popřála šťastnou volbu při výběru budoucího studia. Škola má letos nadějných deváťáků 39. Proč se ale vlastně konalo zahájení na nádvoří školy a ne tradičně před školou, nám vysvětlila právě paní starostka, se kterou jsme se před školou a domíchávač vydali. Školní rok jsme zahájili trošinku netradičně, vždycky býváme tady v těchto prostorech, právě jak vidíte, ale protože se tady pracuje, bohužel jsme to nestihli, tady ten prostor před základní školou dokončit, tak jsme zahájili netradičně na nádvoří. Ten povrch už byl hodně špatný, bylo to ještě z asfaltu, který už byl rozpraskaný, proto zastupitelstvo schválilo, že tady tento prostor trochu zvelebíme, i včetně chodníků, a bude tady probíhat ještě potom na podzim výsadba zeleně a stromů, doplnění. Takže bychom ho chtěli tak nějak zkulturnit. Jak dlouho trvá celá tady ta rekonstrukce? Rekonstrukce trvá asi zhruba druhým měsícem, ale my už teď zhruba asi 14 dní čekáme na vhodné počasí právě pro tu betonáž. Už několik termínů jsme posunovali, protože bylo příliš vysoké teploty, anebo naopak zase pršelo. Slavnostní přestřihnutí pásky a vpuštění dětí hlavním vchodem proběhne v pondělí 5. září. Poté budou probíhat ještě další okolní úpravy, které už ale výuku nijak neomezí. RTV je přeje všem žákům krásný a úspěšný školní rok. K tomuto přání se přidává i bývalá žákyně této školy, paní starostka. Já jim přeju všem žákům, učitelům i rodičům, aby ten školní rok byl úspěšný, aby se jim dařilo.